Zdarec, vítám vás ve svém úžasném sudovém stavu ve velmi špatné akustice. Moje studio prochází rekonstrukcí. Zítra budeme dělat novou akustiku, novou zvukovou izolaci a novou zvukovou difuzi. Zároveň s tím mi bylo doporučené, ať mrknu na Daniela Vávru, že má nový počítač za 250 tisíc a kompletně předělanou pracovnu po třech letech rekonstrukce tak jsem si říkal, že když jsem v tom stavu a vy, až si užijete tenhle ten epický zvuk, tenhle ten dutej, ty vole zvuk, tak se na to půjdeme spolu podívat. Mimochodem, Daniel Vávra je člověk, který stojí za titulom jako je Mafie, Kingdom Come Deliverance a podobně. Přátelé, po dlouhý době vás vítám u dalšího videa. Jak jste jistě zaregistrovali? Boží člověk. Tak jsme oznámili novou hru, což je jeden z důvodů, proč jsem nic moc netočil, protože prostě není příliš mnoho času. E, nicméně, teď jsme to oznámili, e, finišujeme e, a já jsem zároveň dokončil další věc kterou, nebo téměř dokončil další věc, kterou jsem si dal jako challenge k tomu e, vyrábění hry, jako kdyby to nestačilo, a sice rekonstrukci bytu. Nice! Já jsem se posílil do rekonstrukce studia, jenom do jedné části, ale jak říkám, sedíme tematicky. Koupili jsme byt e, a téměř tři roky jsme ho rekonstruovali do podoby, kterou vidíte, nebo trochu vidíte okolo mě. A co tady chceš někomu říct špatného? Dřevo, dobrá výstavka, skvělá akustika. Ten reprák, co jsem tam viděl. wow. Tohle je moje pracovná, s tou se rád pochlubím. Spousta vás to zajímalo, protože už jsem tady něco fotil, točil. Dělal jsem tady rozhovor pro českou televizi. Takže všechny zajímalo, jak to tady vypadá, co jsem to tady vypotil. OK, já tady cením fakt ten randál dřeva, v neskutečném stylu. Cením tenhle ten ultra wide monitor. Pro mě by třeba byl úplně marný, protože bych vlastně potom neměl kam třeba dát kameru a podobně. Cením, že sice tady je kabelová skrumáž jako noha, ale na tom stole samotným to vlastně není vidět, všechno je hezky postahovaný, poschovávaný, parádička. Co cením je audioaparatura, Wow, moc hezký a cením ten ušák. Jakože na styl, tady už chybí jenom tak. Hmm, neřekl bych vázanka, řekl bych spíš eh, regatka, sklenička whisky a doutníček a někde opřenou vycházkovou hůl. Fantazie. A já se s tím rád protože z velké části to je moje, můj návrh. A tady to, co vypadá možná jako historická, uh, historický prostor mě, tak to je historizující, protože to stojí půl roku a vlastně celý jsme to tady vyrobili úplně od nuly. Tady byly prostě jenom podlahy, nebyly tady. Wow, pěkný, tyjo. Fakt pecka. Dobrá práce. Ani Uh, některý zdi ve skutečnosti. Takže já se s tím rád pochlubím, protože, jak víte, jsem zastánce uh, tradiční architektury a tohle je můj takový pokus, jak něco por... Toto, toto, když vidím, tak se mě úplně tadyhle začínají ježit chloubky. Já si na to audio hodně potrpím. Ne, i když to teďkom tak nezní, ale upřímně na rovinu. Zítra ráno, ještě, ne, pozor, už dneska ráno naběhnou řemeslníci a to, co je za mnou, se rapidně, extrémně změní. Kam? Do dřeva. Do jakého? Do ořechu. ...pro ho sám uh, stvořit. A jsem na to celku dal to spoustu práce, uh, takže rád třeba inspiruji ostatní. No a do toho uh, se mi tady uh, sešlo ještě další věc. A sice, uh, cca když jsme začali rekonstruovat ten byt, Uh, tak já jsem si postavil nový počítač tehdy. A teď po třech letech. Je, yeah, je, yeah, jasně. Tak <laughs> jsem si řekl, že by možná stálo za to uh, udělat další upgrade. A začal jsem si teda vymýšlet a dávat do košíků na jednom e-shopu uh, nový hardware. A v tu chvíli mi zavolal známý z mýho rodiště a říká, hej Dane, ty si pre-montuješ počítač. Uh, já dělám teďka v Asusu v ProArtu to je ale náhodička, to se nám to sešlo. I jo, máme stejného partnera, no. <laughs> Taky se právě chystám z Asusu vytáhat některé věci, jako je nová bedna, nová deska, nová grafická karta. Pokud se na to Michal z managementu Českého Asusu dívá, bráško, uděláme s tím stream, uděláme s tím videa a tak dále. Těším se. Musím si přihrát polivčičku, víš, Asus je fakt dobrý. Kámo, ne, Asus mám na hardware fakt rád. Úplně rád je nemám na sluchátka, na mikrofony a na takovýhle, ale na hardware, co je v počítači, je mám hodně rád. A možná bychom ti byli schopni uh, udělat nějakou spolupráci a dát ti nějaký hardware. A nebudete mi to věřit, ale je to tak, a opravdu vám nekecám, v tu chvíli já jsem měl takřka doslova prst na tlačítku myši koupit, a všechno, co bylo v košíku, bylo od Asusu, od ProArtu. Jasně, jako já se na jedné straně nedivím, ty ProArty jsou fakt hezký. Um, osobně bych nepotřeboval ProArt, stačil, by mě, stačil by mě gaming level, protože já už všečkom používám PC vlastně jenom ke hraní her, jinak všecko valím na Macu, mám koupený Mac Pro, což je to struhadlo, neskutečně drahý. tenhle ten můj Mac zvládá neskutečné divy. Za má 6 HDMI 4K vstupu. Výstup, jaké já chci, samozřejmě. Nahrávám přes OBS Studio zvuk si dělám speciálníma pluginama. A uh, jeden z nejdražších pluginů je holý zdi, protože když jsem serval tu akustiku, která byla za mnou, tak se mě fakt zase ježili trošku chlupy, ale tentokrát spíš jako, že mě bylo hodně špatně. Ale co se týká toho Mac Pročka, já si nemám u toho na co stěžovat nízká spotřeba, vysoký výkon, až na jednu jedinou věc, která mě troši linku trápí, a to je absence AV1. Takže do budoucna jsem trošičku nahranej, ale zase v obráceně já nejsem gamingový streamer, který by potřeboval fakt jako parádní každičký detail. A další věc, já streamuju v nějaké kvalitě, downsizuju to na Full HDčko a nahrávám to přímo do počítače ve 4K. Takže Úplně mrzetně to nemusí, je to spíš jenom takový to cukání toho nervu tady někde vzadu, že... Nechci kupovat Mac Pro potom s M4 Ultra, chápeš, jo? Pojďme, pane Vávra, omlouvám se za přerušení. Protože ten hardware mi přišel jako skvělej a chtěl jsem ho. Takže se spojilo příjemné s užitečným. Já jsem díky tomu dostal od Asusu vlastně všechno, co jsem chtěl a je to tedy placená spolupráce, ale vlastně není, protože... Placená spolupráce je to v tu chvilku, kdy za to dostaneš peníze. Ne, když ten hardware jenom dostaneš. Všechno, co jsem chtěl, jsem dostal a kdybych to nedostal, tak si to koupím a tohle video udělám tak jako tak. Takže to je win-win. A já, kromě toho, že vám chci ukázat svou pracovnu, vám si ukázat i svůj počítač, protože já chci vidět tu pracovnu, pěkně prosím. Minule, když jsem ho postavil, taky jsem, a tenkrát jsem o tom natočil video a udělal jsem o tom blog. A v celku vás to zajímalo, byla to poměrně pekelná mašina asi za 200 tisíc. Tentokrát je o maličku levnější. OK. Já vidím ty sluchátka a normálně začíná mít taneční nohy. Jo, klávesnice Logitech. Toto je absolutně super. Uh, co na to mám říct? To je snovka. To je snovka takhle zpracovat. Sice to není úplně snovka pro streamera, já mám 37 palců ultra wide monitor a už s tím nějak trošičku bojuju, ale třeba zrovna pro střih videa je takovýhle monitor absolutně fenomenální a absolutně fantastický. A na grafiku už úplně ne, ten prostor jako do šířky tak úplně jako nevyužiješ, ale na střih videa je tohle totální pecka. Tady nejvíc ale cením ty sluchny. Z těch jsem úplně vybouraný, z těch jsem úplně hotový. Mimochodem, Máme stejný sklinky, šéfe. Uh, jo, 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 art na zdi, pecka. U mě přibude jiný art, zase, ale taky z oblasti, kterou já miluju. Stojí Ten počítač sám o sobě stojí, <coughs> jenom v úzovkách to padne, ale k tomu je ještě monitor za taky neuvěřitelnou sumu. A, takže opět si myslím, že je to relativně zajímavý hardware, o kterém se rád uh, uh, trošku pobavím a řeknu vám, jak jsem to všechno montoval dohromady. Tak... První pracovnu, druhý hardware, pojď prosím. Pojďme na to. Takže přátelé. Hej, toto je, toto je, toto je neskutečný. Tady v takovémhle prostředí můžeš vykládat Hitchcockový příběhy, tady v takovémhle prostředí můžeš dělat podcasty, v stylu chceš, to je něco neskutečného. Akorát tady mám teda velikou výtku ke všemu tomu audiofilnímu vybavení, k těm fantastickým reprákům, který jsem tam viděl rozmázlí Ten mikrofon. Jsme tady, mám jiný tričko, trošku jiný fousy, protože mi tohle video dává sakra zabrat. Jsem tady v té nové pracovně. Světlo dobrý. Cením tady atmosféru s tím světlem. Majorita, jedna strana nasvícená, v tomhle případě levá. A ta pravá strana se nestrácí, protože má svůj odstín. To se mně hrozně líbí cením, cením, fakt vychytaný. Nemám to tady ještě pořádně e, vyzkoušený, takže jsem tady zkoušel asi 50. Je to sice trošičku v přepalu, ale tak to je drobnost, která se dá doladit, ale není to, nejsou to ostrý stíny, není to nic nepříjemného a naopak se mně líbí strašně v tom svícení. <laughs> Máme to trošičku podobný ten styl, že to vytahuje to, co je na člověku za ideálního světla málo patrný. Ať jsou to vrázky, jsou to výrazně šíry si tváře. Co tady třeba cením, je tahle ta část stínu. To je takový už jako směr hollywoodský svícení. To já tady nejsem schopný dosáhnout, když možná, že bych byl. Fakt dobře se skládaný světlo. Fakt dobře. Cením. C mega cením. Z různých světla a umístění kamery a takže kamera teďka, kdybyste viděli na jakým stojí strašným forichtungu, Až brzo spadne, budeme vědět, že to má podobně jako pájík na knížkách. <laughs> tak byste se asi hodně smáli. Nicméně snad jsem konečně naladil něco, co bude trochu použitelný. Je to fakt asi 15. pokus a točím to asi čtyři dny. A můžeme se do toho pustit. Začneme a jsi... asi tím počítačem, což je podle mě docela zajímavý. Pro mě to byla samotně trošku výzva kdo montujete počítače, možná to pro vás bude basic ale pro mě po letech to bylo zase něco zajímavého. Jak už jsem říkal, můj člověk, pere tam AMDčko, cool. měl jsem nachystaný, že si to sám nakoupím, nakonec jsem toho velkou část teda dostal od ProArtu, od Asusu, který mají by the way teďka nějaký cashback, takže když si to Získejte až 17 810 korun zpátky. Pěkný. Olí. Hej, ty pro arty jsou hezký, jsou hezký. Pro mě třeba pro art je i trošičku zbytečný, protože já mám všechno tu vypočetní sílu, všechno to, co jede. <těk> to, co jede funkčně. To znamená CPUčka, GPUčka, všechno mám schovaný pod stolem. Žádný letky pro mě, žádný vystavování, žádný expozování. Jo, to je všechno prostě pod stolem schovaný. Já mám desku, stůl, mám dvoumetrovej a je malej. Jsou tady tři monitory, dvě kamery, světla, mikrofon je tady, kdyby to někoho zajímalo, proč kolem sebe nemám nikde na žádným ramenu mikrofon, používám Sennheiser MKH 416, který je hnaný přes tenhle ten meký zesík. A já, kdybych měl mít ještě počítač třeba na stole, jako expoznutý, vystavený, tak já se senka absolutně nevlezu. Jo, absolutně se senka nevlezu. V linkách najdete, tak uh, můžete nakoupit výhodně. A nejdřív teda něco k mýmu minulýmu počítači. Ten byl založený na AMDčku Threadripperu, což je... Pfff, jasně procesor spíš na práci. Měl v té době pověst toho, že není úplně moc dobrý na hry, ale já jsem měl Threadripper 3970X, což byl takový ideální kompromis, že byl super na práci a zároveň byl skoro stejně dobrý na hry jako tehdejší nejvýkonnější běžný Rizny. Takže to nemělo akorát byl teda asi třikrát dražší. A, to... a, pokud jde o tu práci a třeba exporty, rendry a podobně, tak tam je to rozhodující, že jo? Byla asi třikrát dražší nebo dvakrát dražší základní deska. To byla základní nevýhoda. Takže ten počítač stál prostě přes 200 tisíc díky tomu, prostě ten procesor stál asi 50 nebo 60. A Vlastně je zajímavý, že dneska dospěla doba tak, že nový Threadrippery jsou zase takhle pekelně drahý. Ty, myslím, že dneska bych musel zaplatit možná asi 100 tisíc, abych měl jako stejný level uh, Threadripperu jako tekrát. Ten procesor by byl uh, na práci hodně dobrý, ale na hry si nejsem úplně jistý a hlavně teda myslím si, že by to nestálo. A... Ty to není moc slavný, no. <laughs> a okay. především jako Rizny, vlastně ty tu tři roky starou generaci Threadripperů jako dohonili, takže dnesní, dnešní Ryzen 7950X3D je vlastně stejně výkonný na, na hry, dokonce výkonnější než ten můj starý Threadripper, ale ne moc. Na práci v něčem o maličko horší, ale vlastně to mě žili netrhá, takže já nevím, kdybych renderoval na CPUčku v Cinebenchi, tak to je asi o 10% pomalejší třeba, ale naopak prostě v 3D Marku je to o 15-20% možná rychlejší v něčem. Wow. Takže jako... Dobrá cenovka, absolutně nic proti. Samozřejmě tady už počítáme s tím, že je to AM5, OK? Příjemná spotřeba, paráda. Uh, je to docela dobrý a především ten procesor stojí asi 15 nebo 16 tisíc, takže opravdu pětinásobně levnější než, než, než ten Threadripper, než, než průměrný Threadripper. Plus AMD podporuje, říká, že bude podporovat tuhle platformu AM5 i do budoucna, takže nebudu muset s každou novou generací procesorů vyměňovat základní desku. To je strašně dobrý oproti Intelům. Což je fajn, protože u té to přesně tak bylo a ty základní desky jsou opravdu strašně drahé. Čím se dostáváme k základní desce a to je základní deska, která mě vlastně přivedla k tomu vůbec jako si pro artu všimnout, protože já od základní desky požaduju, požaduju uh, několik věcí. Uh, mám tady v bytě uh, 10 gigabitovou síť lan lanku, a skoro žádná deska na AM5 platformě 10 gigabitovou la, LAN kartu nemá. A díky tomu jsem našel tuhle pro Arťácku. To je třeba, co mě hrozně mrzí na Mac Pro, je to, že já z toho vytáhnu maximálně 5 gigabit. desku, která ji má jako asi jedna ze dvou desek na světě, který mají takhle rychlou síť. Uh, a když jsem ji našel, tak jsem zjistil, že ta deska má jako krásný design. Mm -hmm. Vám to ukážu. Uh, a že vlastně i vlastně po všechně, sakra, po všechně, jako je strašně zajímavá. A... Je to taková prostě nekolotočárná. To je ono no, to prostě není taková ta Exposed RGB blikátka, ale je to decentní stylovka v černým matu. Nebo v šedém matu, wow. Kombinace zlatý černý a takových eh, poloprůhledných... Eh, plexiskel nebo něčeho. Deska má výborně chlazený M2 disky, má čtyři, čtyři, sloty na M2 disky. Velmi pěkný. Podporuje paměti v tuhle chvíli asi 6400 MB DDR5 samozřejmě. Má tři PCI. To vypadá hrozně dobře, tyjo. To vypadá strašně pěkně. Pět sloty. Zadu má 11 usb slotů, což je neuvěřitelný, plus má pět uh, case uh, vyvedených vepředu. To je fantazie, to je dobrý. Pojďme, pojďme kousíček skočit dál. Tady bude povídání vydání chvilku o desce. Tak jsou taky výkony. To znamená, tohle je uh, 64 gigabitový set, to má dvě 32. Já mám i v původním PC, který ještě tady jede, PC mám Ryzen 5900X plus 370 Tičko plus 64 GB. Ta 64 mi připomíná, nebo připomíná, připadá, jak na tom chceš aspoň trošku pracovat, tak mi to připadá jako, že Must Have. Jo. Který je uh, inzerovaný jako, že má 6000 MHz uh, a latenci pouze 30. Což je super kombinace. Je spoustu paměti, které mají větší rychlost, taktovací frekvenci, nebo co to je, ale mají špatnou tu latenci a tam je důležitá ta kombinace. A v zásadě zjednodušeně se dá říct, že když vynásobíte latenci dvěma, tak by to mělo být přibližně stejný nebo menší číslo, minus dvě nuly teda, než ta frekvence. Hmm, jasně. OK, já jsem tady viděl, pocem, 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 toto, toto, toto. Přídezky desky byly uh, EATX. Tak uh, ten pro artový case dělá jenom jeden, uh, je úplně stejně veliký. To znamená, je to veliký case. Mm. Je to jeden. Z... Cením i, ty, i to chlazení. Tak lanc jako. Noctua je noctua. Jo, taky jsem osazený plně na noctuách největších kejsů, co můžete mít. Tuším, že se do něj E-ATX deska by měla vejít taky, i když pokud chcete mít pro artovou, tak teda ty, ta deska tam je normálně ATXová. A ten case je super. Ten Fraktal dělá dobrý case, SK case, obrovský prostornej, vejde se do něj naprosto všechno. Ten pro artovej, to pro něj platí naprosto stejně. Kromě toho je za mě hezčí a vymakanější. To znamená, třeba má kolečka, a to jsem si já udělal svý. Mám takový skateboard, právě jak to mám pod stolem, mám to schovaný tady v této části, doslova do Počítače jsou tady v této části, tak mám udělaný takový velký skateboard. Si vždycky vyjedu s celým tím hardwarem, pracuji s čím potřebuju, pak to se schovám, zasunu a mám krásně místo na nohy. Ale toto je, toto je taková malá, drobná fičurka, vychytávka, která se mi docela líbí. Má. Například u plus za to platíš 16 000 navíc, 4 litry za jedno kolečko uchycení grafické karty ze zadu, nemusíte nic šroubovat, stačí udělat takový motejlem, to povolit, odklopit, zasunout grafickou kartu, přiklopit, utáhnout motejlem, nemusíte prostě šroubovákem tam honit, prostě šroubky, co vám nice. pak padají na desku a vy tam někde lovíte. Uh, Uvolňování desky, to teda má ta zase ta, teda uvolňování grafické karty, když už jsme toho, tak ta deska má separátně kus od grafické karty čudlík, protože většinou ta karta zakrývá ten uvolňovací. Lovíš to uh, tam, ta... lovíš to tam jak blázen, jasně. Cítko. Tady ho máte prostě opravdu o 2 cm vedle, abyste nemuseli šroubovákem zase někde hrabat pod to, pod tu kartu a hrozilo a, a, a vám to, co se mně stalo, že si tím šroubovákem zničíte tu desku. Uh, Kromě toho má vlastně madla ten case, má fakt dobře, dobře řešenej, řešení chlazení, to znamená třeba vedle grafické karty v té skleněné bočnici má zamontovanou jako perforaci v takovým elegantním slogem yeah. pro artu jako panílku, takže vlastně vzduch od grafického... To je dobrý, ty jo, to je dobrý. Týka ty nejde jenom nahoru a dozadu, ale může jít i do boku, což když se podíváte na nějaký videa, jak borci do toho pouštějí čmout, tak to opravdu jde. Ta, ten case má defaultně dva obří 20 cm větráky na přívod vzduchu, wow. což jsem ještě snad nikde nikde neviděl. Ty větráky jedou na 500 otáček, takže fakt nejsou slyšet a zároveň je fakt všechno prostě krásně uchlazený. Uh, vejdou se tam 4 SSD disky ze zadu, na desce jsou 4 M2 disky, já mám teda 2 SSD disky a 2 M2 disky. Uh, ta deska, ne, ne, vlastně ten case má držátko, ještě jako oporu na grafickou kartu, že dneska ty velké grafické karty jako vlastně... Toto cením, tohle jsem zrovna přemýšlel, jak to mají vyřešený, protože Asus sám dodává, je to, je to Herkules nebo tak nějak, je to takový RGB stojánek, který si zapřeš o spodní část, zdvihneš ho a je to taková vlastně jako účková noha, která ti podepře grafiku. Tady je to krásně řešený, tohle se mi líbí, tohle se mi líbí, jo. Vyvrac, mají tendenci jako vyvracet ten slot, když, když, jsou jako, když to, když to PC stojí. Takže tady je prostě stavitelná opora, jako i dílka, i vejška, takže můžete tu grafickou kartu podepřít, aby se vám takhle ne, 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 neohýbala vlastně dolů. Uh, má krásně zakapotovaný všechny přírody kabelů, takže ten vnitřek toho je fakt elegantně jako čistý. Uh, myslím, že má dokonce nějakou indikaci, uh, zasvinění prachových filtrů. Wow, hej, toto zní jako strašně snová bedna. Kterou jsem ale úplně nepochopil, jak to funguje. Super vychytávka, kromě toho, že to má na vrchu teda 5 USB portů, což taky většinou mají, většinou, většina KSU má dneska 3, Takže to má dva, 2, trojkový, 2, dva dvojkový, jeden USB-C 3.2 z Power Delivery, tuším, že snad 44W nebo něco takového má ta karta. Wow. A plus to má třeba jako lock na power a reset tlačítko. To znamená, když třeba budete přes noc něco rendrovat, to je ta tvůrčí prostě bonusy. Když budete přes noc něco rendrovat a budete se bát, aby uklízečka, až vám bude utírat počítač nebo něco vám omylem nevypla počítač, tak to můžete locknout, aby to jako nešlo. Což e, je super. Má to, zase, má to ještě tlačítko. Já uklízečku nemám, takže toto mě úplně netrápilo, ale na druhé straně pojistka proti nehodě je velmi dobrá. Na maximální výkon větráku. To znamená, zase, když budete něco renderovat a potřebujete, aby teda jste měli jistotu, že to nepřetopíte, tak to zapnete a všechny větráky vám pojedou v, puč, v kejsu prostě na 100%. Což ty 20 cm teda udělají pořádný uragán vevnitř. Je to fakt jako super. Přední, přední jako strana toho je krásná a třeba je pěkný, že to jsou taky taky detaily, že třeba na tom prachovém filtru vlastně je obrovské to logo pro art takový to jednoduchý, elegantní, zlatý, je vlastně v té v perforaci prostě udělaný to logo pro artu. E, fakt jako za mě. Wow, v pohledu velmi pěkný, v pohledu velmi pěkný. Dobrý, to byla reklama na Asus a teď mě puste semka, kde bude, předpokládám a doufám, e, věcičky. No a ta sestava sama o sobě je taky zajímavá. Mám tady okay. totiž rep, repráky Quadral Titan Mark V, což jsou to jsem se fakt trefil přesně do té nejlepší možné části. Děkuji. Moje reproduktory jsou Neumann Berlin, 80 DSP, jsem s ním mega spokojený, A toto, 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 toto je jakože vlhký sen, jo. Kultovní, řekněme, bedny, protože oni nejsou moc známí, ale jsou boží a strašně těžko se schánějí, je jich strašně málo. A vyznačují se tím, jsou obrovský, mají prostě na má asi 120 kg. Vyznačují se tím, že, mají že hrajou o 16 herců, což... Oni No nic, já jdu rozprodat celý studio, to zabalit a, a... Já nevím, já... já, já <laughs> prostě ne, že bych záviděl, já mu to přeju, je to fenomenální. Tyjo. Je něco, co wow. prakticky nejde slyšet. A... Uh, mají v sobě obrovskou něco, čemu se říká transmission line, to znamená obrovský das, asi je bas reflex. Uh, basák mají do stropu uh, namířený, veliký, takže vepředu jenom středák, nebo respektive menší basák, nebo co to je, a pak je tam středák, a, výškáč. ty všiř, jsou páskový. Obrov... Ty, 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 páskový středáky a vejškáče jsou... Prostě páskový středák. Uh, což je taky strašně novýklý. Ty, ty bedny mají 500W aktivní zesilovače na ty basáky. Uh, takže v zásadě v zimě fungují jako topení. Proto... No to je jedna věc, funguje jako topení. A druhá věc, uh, já to mít tady u sebe v tomhle bytě, který je poměrně malý, tak to tady rozštípu na hadry. Ale ten poslech, ten poslech, musí být prostě tak, jak z některých filmů a z některých parodií. Když si sedneš do toho křesla před ty repráky, dáš si toho panáka a pustíš si tu nejvíc epickou muziku a samozřejmě ji vyhulíš co nejvíc a s celým tím křeslem odsouváš někam úplně dozadu. To je, to je seket. To prostě 50 to je zesilovač, prostě topí jako svině. A, k tomu, a to mi všechno pohání tady stará sestava od Yamahy, řada 10 tisíc, což je, strašně... Toto je hrozně cool, tyjo. Zajímavá sestava. Yamaha v roce 87 měla z té výročího takže se rozhodla, že vyrobí nejlepší hyfy na země kouly a jak jich vyrobila. A taky ho vyrobila. A je to teda zesilovač mx 10000 který má krásný veumetr. Já bírám zesilovače s veumetrama, tak tohle je jeden jako z nej... nejlepších vyrobených ever, prostě se dá říct. Ten zesilovač má dynamický výkon asi 1000 W vlastně do, do, hraje, hraje, v takovém jako Ačku, co Ačkový silovače jsou jako braný, že jsou prostě nejvíc, ale ne, nemají příliš výkon, tak v těch 90. a 80. -kách se snažili to nějak různě okrutit, aby měli Ačkový zesilovač, který má co největší výkon, tak dělali všechny takové polo A systémy, nebudu vás začívat detail, protože sám to moc nerozumím, ale tenhle zesilovač je jeden z nich, má obrovský výkon, ale přitom jako v těch, v těch jako nižších výkonech to prostě je Ačko, strašně to topí samozřejmě. Běžný výkon má asi 350 W. Nebo něco. Dobrý, to jsou, to jsou takový, to jsou další řeči, které nevím, koho z vás budou zajímat. Mě teda berou úplně za srdce. Je tady ještě něco... Ano. A všechny funkce jako super monitor, ale je o polovinu levnější než běžný monitor a je obrovská. A teď je otázka, jestli jako je super sedět jako v takto... Telka versus monitor, jasně. Dlouhodobá, dlouhodobá diskuze. Co jo a co ne, a jestli brat televizi místo monitoru, hmm? Bez ...bezdávnosti o 43 televize, a je to... Máme stejnou klávesnici. <laughs> ne, jo, jo, jako bez diskuze? Corsair K100R, fantastická klávesnice, hlavně, co se mně strašně líbí, žiletka. Toto je mechanika nejtenčí mechanika na světě aktuálně. Schvaluju. Super. Uh, nevím teda, co na to řeknou jako vaše oči, ale ta televize má bezvadný jas, má 140 Hz refresh rate, má local dimming, má, má prostě relativně dobrý barvy, ta plocha je obrovská, je 4K, má dobrou odezvu prostě v řádech jako jednotek milisekund, nebo něco takového, takže jako to fakt neřeším. Uh, a relativně dobrý barvy. Takže jako má pokrytí DCIP, DCIP3 má, já nevím, 93% nebo něco takového. Takže jako to, není to zase tak špatný. I když teda skalibrovat to byl porod, mimo jiné díky tomu skalibrovanému monitoru jsem se to jakž tak přiblížil k tomu, co by byl nějaký ideál. Ale vlastně mě strašně překvapilo, že se mi víc líbí, než ten ultraširoký monitor, který je vlastně zase reálně nízký, tak ta obrovská plocha, která mi vlastně zakryje celý výhled, i jako nahoru a dolů, když hrajete hru, tak je to strašně imerzivní, to super. A když máte jako Windows před sebou plochu, tak vlastně už si nemusíte zvětšovat okna na celou obrazovku, protože vlastně vám stačí opravdu to okno, máte ten ideální rozměr. A když třeba editujete fotky, tak mít fotky zvětšený opravdu na ploše metr před sebou. Dívat se na ty detaily prostě, jo, na těch fotkách prostě takhle, tak najednou ten 4K rozlišení dává smysl v této velikosti, protože furt pixel Nevidíte, furt je ta televize dost malá na to, aby pixely byly prakticky neznatelné, ale zároveň vidíte všechny detaily, které na těch menších monitorech tolik vidět nejsou. Uh, vůbec nebudu o tom, jak je to super na editování třeba videa, kdy opravdu vidíte, vidíte prostě tu timeline a vidíte obrovský video, jak kdybyste měli uh, dva nebo tři monitory, to je vlastně ta plocha. Takže tohle je jako vlastně velice zajímavá alternativa uh, k tradičním monitorům který ještě často navíc jsou jako vlastně docela drahý. Tak jenom taková, taková vsuvka ještě. No, tak doufám, že... Jo. Pane Vávra, doufáte správně, nebo obráceně dané, doufáš správně. Super studio, krásný studio. Toto je Man's tak má vypadat Man's Cave dospělýho vyzrálého muže. Moc krásný. Líbí se mi to. Vy zůstaňte na ladění, protože za chvilku budeme ve dřevě i tady. A já nemám, co bych tomu víc dneska řekl. Já se svým sudovým úžasným zvukem se s váma loučím a vy zůstaňte na ladění. Přijďte za náma live na Twitch, na YouTube dejte odběr, like a sdílejte tohleto video a čekejte mi kofí. Samozřejmě z instalace bude časozběr, jak to bude vznikat, jak to tady řemeslníci naházejí. A je to zvuková izolace, v rámci sousedů, minus 30 decibel, plus ještě zvuková difuze. Ciao.